Vítám vás u druhého dílu pokračování Let's Play na multiplayer. Jsme zpátky onen den a doufám, že tady je i Dixie 7. Jo, je tam, tamhle stojí, už ho vidím. Takže ty louči si Daniele vezmu. Nevíš co, radši říkej mi přezdívku, já to by taky budu říkat. Takže Dragone, jde? Dragone? Proč kradeš ty louče? Co, já nebudeme tam celou dobu, já jenom vytěžím to uhlí. Ale chtělo by to nějaký maso, tak běž zabít ty prasata, já mám 3 jednotky masa. Jo, no tak ho nazbírej víc, aspoň. Já to potom upeču, hele. Tady je konec, tady je díra. To je hustý. Teďka se pokusíme natáčet trochu díl, jo. Jo, dobrý, krása. Takže tě vidím, padám. Hele. Dámy a pánové, až budete sledovat toto video, tak až budeme trošku bohatí, tak postavíme dráhu v učení. Až budeme bohatí. Čeho? V učení. A nevím. Musíme zabít ty prasata. A já mám už hlad, tak dělej. A z ovčení se dostaneš, jo? Já jenom vlnu. Dej mi do šunku, naházím jí všechno, já ji uvařím. A dojdi prosím tě pro ten enchant table. Dobře. Já nevím právě, musíš ho jít najít, já tady dal nový, ale dojdi pro ten druhý, aby jsme každý měli jeden. A Chceme mít něco společného, jo? Ne, ale když každý třeba bude jinam a ty budeš potřebovat enchant table, tak přece nepůjdeš 2 kiláky zpátky, ne? Ne, dojdi pro něj, pro tam kde jsme byli. No tak dáš, zapni si inventář a tam máš 4 kostky. Co děláš? Tak jo, díky. Ne, Tady máš enchant table a já ti dám půlku z poloviny. Tady máš. Ale dobře, já si myslím, že máme společně. Vždyť jo, ale i tak, stejně. Daniel, máš tam 2 kousky masa. Vem si je z toho a tady to zatím nechá, jdu zabít další prasata. Nebo spíš najít. Ne. Už to vem si to. Nebo ne, dáme to úplně na vrcholek, ne? Úplně na vrchol. Co? Dáme to sem. Tady je dost místa. Počkej. Zopakuj to. Ty pojď, dáme si to sem. Tam nahoru, jo. No. Tak jo. Já mám černou ovci. Já ji vidím, tak tu můžeš jít zabít, já vidím dýně, tak já pro ně skočím. Ale dobře, všichni budeme mít společný. Ne, asi. Proč ne? Ne, nepodržím. Tak si chvíli počkej, já jdu pro ty dýně. Na ovce. Já vidím prase. Na terase. Tady je prasátek. Tady je čuňátek. Mňam. Já bych si šunčičku. Mám rád. Jo. To já možná teď padnu asi. Tak spadneš a přijdeš o věci. Ale zatím jich moc nemáme, takže. Já mám. A už mám 5 kusů šunky. Syrový zatím. Další šunka. Bude dobře. Ty jsi chcípnul. Ty jsi chcípnul. Nepotřebujeme nějaký rychlé jídlo. Počkej, tu šunku jsem si z té pece vzal, protože ty jsi to z toho nevzal, tak já myslím, že to nechceš. Tak nějak skoč, počkej, já tam mám lák, tak já zabiju to prase a budu se přihlásit. No, ten lák je no tam. S Bohem, dobré! Tak Bohem. Když potom tak toužíš, já tě vidím, pojď Danieli, já tě vidím, skáču, už ho psám. Dám ti šunku, zachráním ti. Ty jsi chcípnul. Dělej! Máme jeden žůlek. Nemáš jídlo. Tady, šunka, vem si to všechno. Hele, vajíčka. Wow. Já slyším, jak to žereš. Nechci.
Hej, nebo Davide, nemůžeme si udělat jako někde tady na zemi a pak když tak společně jdou ze dřeva. No, uděláme si ze dřeva, tak to je jasný, ale musíme vymyslet kde. Hele, tamhle je pěkný les. Čuňátku. Ne. Čuňátku. A sem. Tady mám dvě. Ale ale mám motiku. To jsou ty Janko, já jdu zpátky pro ty věci. Davide, podívej se mi na nohy. Nemůžu. Co tam máš? Podívej. Nemůžu. Musíš jít za mnou. A kdyby se někdo chtěl dostat na náš multiplayer, stačí napsat. Na YouTube nebo na Facebooku, to je jedno. Nevím, jestli vás to bavilo, ale natočili byste s náma. Takže kdyby měl někdo... Ale buď ticho. Kdyby měl někdo chuť, no tak... Hej, kde jsi sebral železo? No, šel. Takže jak? Ale jenom 3 kousky. Do které já jsem. To víš, že jo. To fakt. A je to možný. Tak dělej, pojď si vyrobit postel. Jdeme tam dolů někam. Ale ty velký stromy nekáci, protože ono by to pak bylo na prd. Já si potřeboval upít šunku. Ty šunčičku, synovou šunčičku. No, postav tam někde postel. Nebo víš co, pojď sem nahoru. Pojď sem nahoru, zpátky pojď. No. Tak už zůstaň tam, já tam přijdu, jenom se nažil. Ale příšery se teďka spawnovat budou, jo? Já bys to věděl. Jdeme stavět dům. Postav ho nějaký, ale velký, já ti budu krejt. Já mám jen 10 kusů, já toho moc toho nemám. Já mám třeba jenom 16 kusů. A už je 7. Tak. Proč to stavíš, prosím tě? Ale aby jsme jako měli někde žít, ne? Ale uděláme to pak větší, ale já musím počkat, až se to dovaří. Takhle se přijdou příšerky a budu nás chtít sežrat. Se bojím. No nemůžu udělat z hlíny dům. Ne, to bylo hnusný. Ale já zatím žádnou příšerku nevidím, ale když jsem to předtím zkoušel, tak jich tady byla tuna. Ach jo. Stromeše! Nebojte, nehráli jsme bez vás. Ježíš, to tu nejde, jsme štvrý. Nevím proč. Popak! Cože? Nehekuju ty dětku, já nemůžu hekovat. Myslím tě, to by bylo vidět, ne? Nic jsem nebral, nic nemáme nového, takže nehráli jsme bez vás, diváků. Je, tam vyčůví a já kácím. No, ty kácíš a já čekám, až se mi uvaří šunka. Aby jsme měli nějaký to žrádlo, víš? A jídlo, jak chcete, to je jedno. Cože? Do prčic, už to nevaří. Já se bojím. Oni mě sežerou. Sežerou mě příšerky. A nechci hlavně skelet. Vážení diváci, který a když shlédnete toto video a mi to uzevře, tak tu závis přepíše na A to víš, že jo? Ty vado, já tady žádnou příšeru zatím nevidím. No, nechtěl bych to za... Je pavouk! Už vidím 2 pavouky. Tak 2! Já prchám! tak je zapne, ať tě zabiju, já si vezmu ty věci. Já si vezmu ty věci. Zkus! Ty si zkus, já tady vezmu. Ano, mami? Ano. Děláme si prumpáč. Každý nejde nějak vypalovaný. Haha, já se bojím. Mě sežerou, nemají mě rádi. A jde prčic. Já... Jdu za tebou, já se bojím. Pomoc. Au. Strašně. Au. A prčic, mám málo života. Pojď si udělat postel, vyspíme se. A můžu, já vím, Tak mi dej mi jednu vlnu, já mám totiž jenom na jednu postel, potřebuji ještě jednu vlnu. Hoď mi ji. Hoď ji ke mně, ať si ji můžu vzít. No u tebe, u toho crafting table ty dět. Dej! Dělej! Dej! Už ti hodil 2? No, ale já říkal na mě. Stačí mi jeden. Dobrý, máme 2 postele. Papej. Dobrou. Tak dej taky někam. A vedle ty, no třeba dívali si to tam, no. Dobrý, nejsou. Ale kdyby si našel 2 diamanty, tak je to půl na půl, je? To asi. Potom ještě popřemýšlím. Ale jo. Hele, jo, jeden, mají štěstí. Ale co, jdu zabít zombíka. Zombie je. Vedne. Dělej, já budu... Zombie je, nikdy se nemije. Chcípni. Haha, chcípni. Chcípnu, skoro, jo. Podíky.
Jo, už je tu, hej. Já jdu najít pavouka, aby jsem mohl udělat luk. Tak jo, Dan, ty stav, já budu zabíjet. Jablíčko. Já mám nápad. Počkej, dám ti polovinu masa. 5 kousků, 1, 2, 3. Ne, nechci to. Proč? Pak rozdělíme. Proč ne? Že by si ty si scháněl jídlo a aby si stavil náš dům. Hele, počkej, já vidím creepera, jdu ho zabít. Natáčíme už docela dlouho, ale ještě to snad vydrží. Těkni! Aho! Nevybuchnu. Připně. Já už myslel, že vybuchnu. Jo, zabil jsem creepera. A nic mi z něj nevypadlo, bohužel. Ne, nedostal právě. Ale my za chvíli, Daniel, Danku, my za chvíli budeme muset končit, protože ono by to taky trochu trvalo. Hele, já mám 8 kousků dřeva, ale já to asi spíše napředělím. Pozdě už jsou z toho tyčky. To je dobrý, nevadí. Jablíčko! Já mám taky jedno. A jablko doplňuje 2 kousky toho masa, jak tam máš jakoby. Víš, co myslím, ne? Já ho vidím. A Segra mi rádi. Tak pojď. Já vidím dalšího creepera, hele, a krávy, kravičky. Do pytle. To mě zabil creeper. Já jdu zpátky na to místo. Hej, dobrý, potřebuji od tebe něco. Počkej, já teďka nemůžu, mě tady zabil creeper, já si chci vzít zpátky všechny ty věci. Hej, dobré, pošlu mi tu stránku, kde si vyrábí ty věci. Jakou schránku? Jo, ty myslíš tamto, to ti potom pošlu. Potom, a to je jednoduchý, tam na něco klikneš a ono ti to automaticky ukáže, jak se to vyrábí. Ty mě tady odbouchnul creeper. Ale aspoň jsem dostal nějaký ty věci. No, protože on tady odbouchnul kousek trávy. Hele, já jdu zabít krávu. Dobré, náš společný dům už jo, bude. Jasný. Takže já zabiju krávy, půjdu k tomu domu a tam to uložíme. Dáme další video. To je zajímavé, že se ti na začátku podařilo najít železo. Tak, já prostě nevím, já jsem prostě šel nějaký něco najít, tak jsem se furt kopal, jsem se nakonec dokopal. Já jdu za tebou, mám další maso. Nezávidí, Davide. Nezávidí, mám jen boty. Proč bych měl závidět, až tě zabije, tak si je vezmu, ne? No určitě. No strom, jsem všichni ne. Já mám 4 sazenic. Hej, Daniel! Já je vidím, já jsem ti to... Co jsou blbci, oni po sobě střílej! Počkej, nech je, oni se zabijou, protože ten jeden střel do druhý. Pojď se dívat na gladiátorský zápas. No, oni se zabijou sami. Oni se sami zabijou, nech je bejt. No, já počkám, až se zabijou. Tak, protože jeden střel do dalšího, pak chtěl střelit do tebe. Jo, zabil ho. A teď půjde po mně. No, ať je po tobě, já ukážu. Řekni. No, protože já už nemám meč. Mám tě rád. To zabývá holčička. Dobrý, už jsou tuhý. To nám ušetřili práci. Jablíčko. Jdu ten dům přímo okolo hodit uvařit stejky. Ale ani nemusím mít dveřma. Počkej, jak mi to tady udělal. Já je vyrobím. Ne, já chci vyrobit. Já to tady nějak musím originálně naskládat. Takže tady bude tohleto. Pecet. Spíš pec. Tady. Já nemám... Dobrý. Teď začnu dělat střelky. Já nemám moc dřeva. Ale pojď, ukončíme to a začneme natáčet další vod. Takže my se s váma loučíme do našeho domu, pak začneme natáčet hned další, takže... Naschledanou, páci, dámy a pánové. My se s váma loučíme pro druhé video. Tady Dragon a Dixie. Budeme natáčet